Team Brut a Srdce nehasnou, to je matchup, který nás teďka čeká, respektive hráč číslo 2 Srdce nehasnou vyhráli tu první, nebylo to úplně nejrychlejší, ale bylo to poměrně čisté a docela se mi to líbilo, byť ta hra nebyla úplně zajímavá ve smyslu nějakých comebacků a přetahování o vedení a tak. Uvidíme ve hře číslo 2 nějakou změnu, nebo to bude úplně to stejné, na feedě Karzy, který postupně potahá. Byl to taková konstruktivní výkon, tak pomaličku prostě to stavili, cihličku po cihličce, tak jako by konstruktivní, nemusíte jenom třeba kritik, chleba. Postav třeba draft pro Srdce nehasnou nebo pro Team Brut. A dokonce ten Shen, kterého nekropikoval velice brzy, tady padá do banu. Takže evidentně to je něco, proti čemu nechtí hrát, aby tam nebyla ta Shen ultimátka a mohli na mapě rozpoutat Inferno. Aby prospěch Srdce nehasnou. Líbí se mi, že se nechali udělat i nějaký logo. Padá docela pěkně. Jsem jako odsvět. Plamínek. Vlasta plamínek zase. Pro Srdce nehasnou. Team Brut mají 2016, jo? Jestli teda ještě umím římský číslice. To by asi na tom založení typuji. Asi jo. No a dokonce i ten Talon se nám tam opět udrží v banu. Na druhé straně uvidíme, jestli bude něco překvapivého. Akali, Zaya, to by se tak víceméně dalo čekat. No, ale budou banovat i Kaisu, nebo nechají first picknout Kaisu pro Srdce nehasnou? Pantheon byl minulý zápas, myslím, banovaný od Srdce nehasnou. Oni opět mají blue side, což znamená, že Team Brut si tentokrát zvolil opět red side. Tam taková zajímavost. A Pantona právě Srdce nehasnou banovali. Takže já jsem se zvědavý, jestli prostě budou ten tým, který jednoznačně už nám dneska řekne, hele, my prostě Pantona nehrajeme. Jako, je to tak? Ne, je to Hecarim. Evidentně viděli hrozbu v Lilinovi Hecarimovi. No, ta early game, bylo tam pár pěkných akcí od Lilina. Jako já nemůžu vložně říct, že by ten Hecarim byl špatný. Spíš se to tak jako nezvládlo týmově zahrát, než že by to byla vyložně chyba toho jungle draftu. Ne. Jako, bylo to efektivní, ale ne. Opět tady byla myšlenka na to vzít Nautiluse jako flexpick, to už víme, že to zvládneme zahrát jak na supportovi, tak na midlane. No, Srdce na tom se dají hodně času a pak kliknou toho Nautiluse, no, takže byla tady možnost na nějaký jiný pick, jako třeba Ryze, který byl volný, je tam stále Qiyana, nebo cokoliv jiného, co je OP. Třeba právě ta Qiyana Pantheon, že to z takový dva Qiyana, Kaisa ne, Gragas, já nevím kolik tam, Akal, ne, ta taky ne, no dobře, je to hodně vybanovanýho. Nebudu se do toho zabrušovat. Gragas teda je piknutý pro Team Brut. Očekávám, že Liline tady půjde třeba pro... Když to by byla jakoby otevřená Qiyana na midlane, kdyby přišla Qiyana piknutá. A tady jeden problém, že podle mě ani Yasuo. Necro, ani Russo nehrá u Ryze. Jako to bylo, že já jsem neviděl snad Necro, ani Russo, ani hrát Ryze. Takže byť by tady to třeba Ryze byl docela dobrý pick, podle mě. Tak bohužel, vzhledem k tomu, že to je Team Brut, tak to prostě není něco, co je v jejich repertoáru. A kdo hraje Yasuo? Možná Adams? Uvidíme. Možná Russo, Necro, asi ne. Uvidíme, takže to je Gragas Yasuo velice silná a populární kombinace. Já jsem zvědavý, jestli teďka tady bude nějaký preferovaný marksman pro Karziho. Ty dva úplně top tier picky tam nejsou. Jeho velice oblíbený pick by byl Ezreal. Pokud by si jo chtěl udělat Rados, který jste se momentálně v metě není tak silný. To je úplně tak dobrý, jestli Karzy nepůjde proto spíš dobrý. Zničit toho Yasua na lince. Není to tak dobrý, ale si, když máš jako nějaký je to dobrý, rád. Ale podle mě to není jako 1v9 destroy ale everyone. Nevíš, že si Yasuo bude na botli. V tom je teďka ten to problém. Je pravda. Ale já bych to, jako já to předpokládám. Protože si nepamatuju Russo Yasua stejně jako Necro Yasua. Já si nepamatuju ani Adamse. Já bych předpokládal, že je na botli. Jako Adams je velká neznámá, že? Já Adamse neznám, Adamse takže... jsme neviděli třeba 3 roky hrát, takže nikdo neví, co hraje. Se můžeš podívat, co hraje solo na Easton na Westu, pokud hráči ví ty accounty, ale jinak je to velká neznámá. Tady to taky úplně v pohodě může být flexpick, jak na midlane, tak na botlane. Takže Tristana si myslím, že tady je docela OK do toho draftu. Už tam máme dokonce tedy 2 flexpicky, ještě to nám tu se zjistám. Ok, jestli teďka padne trash, tak pak to bude teda asi Russo Yasuo. A... asi. Je vidět, že Zeus jako opravdu na toho trashe má nějakou prioritu. Mm-hmm. Nebo pořád to může být jako Yasuo pod tím trashem, ale... No, tam bychom čekali, že to asi úplně nebude. Zase tak dobrý kombo podle mě není. Ale stát se tomu, hele, tady jakoby nás nepřekvapí vůbec nic, že jo. Když tady máme prostě prioritu na Hecarima, tak by nás překvapilo to, že bude Yasuo společně s trashem na botlane. No a další pan přichází na Morganu, jednoznačně Black Shield je jedna z možností, jak jakoby zamezit tomu engage. Myslím si, že pan je to velice dobrý. A na druhé straně, to vypadá, že se pustíme trošku do Russova Champion Club, že tady přichází Syndra, byť Russa jsem nikdy nepovažoval úplně za Syndra hráče. Russa má většinou takový ty pocket picky, takový ty picky, který nikdo jiný nehraje. Ale za Syndru hrál přece tu jednu nechvalně známou hru.
To si nepamatuju asi. No, tak to já ti to povím potom. To bylo to Playmico. To bylo... Russo má takových jakoby zajímavých her víc, takže já vlastně nejsem jistý, kterou přesně myslíš. Ale takže tak jako je pravda, že Russo taky je schopný zahrát všechno. Jako legit Russo, ale schopný zahrát fakt všechno. To je prostě Russo jak určitě hraje. To je věc, kterou ti můžu říct naprosto bezpečně. Ale já bych fakt čekal, že tady tohle bude Yasuo pro Russa. Ten moment, kdy přišel trech na bottom line. Ale zase jako, myslím si, že Nautilus by docela zvládal jako Yasuo 1v1, protože podle mě ten milý matchup tomu Nautilusovi bude spíš vyhovovat. No a pozor, tady to asi půjde pro Nekra na top lane, Kayle. Hrdina na světovém šampionátu, který byl relativně hodně kontestěný. Ale je to prostě sázka na čas a na scaling. No a co teď ale proti tomu vezme Morče? Protože podle mě Morče má ve svém arzenálu picky, který umí scalovat tempo jako a taky scalovat dobře. Kamil nebo něco takového? Třeba. Já si nejsem pojistý, jak velký Kamil má opravdu kill potential na tu 1v1. Nebo tohle. Tohle to je... Tohle je sázka na teamfight, který má možnost Kayle úplně zničit, ale totálně. No a tady to nám hodně napoví, kam teda půjdou všechny ty flexpicky, co tam máme. Vypadá to, že Nautilus a Tristana budou botlane, protože tady Make It evidentně přemýšlí, co by to ukázal Sabra pro sebe. Sajelas také hrdina, který hodně opadnul v té prioritě, už víceméně hraje jenom solo kubit na Wars, myslím, že pár piků měl hlavně v play fázi. A nakonec to bude Signature LeBlanc. Hrdina pro Make It, já si, když se řekne Make It, tak se vybavím jednoznačně tohodle hrdinu, vlastně to hrál i na jeho posledním vystoupení na české scéně, pokud si pamatuju správně, bylo to ve Světavách, kde hrál právě s kapitánem Lipánkem a hrál tam často za Majestic Lions. On pak hrál ještě na Mečeru potom. Majestic Lions, anebo ještě další Lipánkův mix, ale myslím si, že to byly Majestic Lions. Já myslím, že pak mi Make It působilo nějak Cybergaming, teďka all v right. Tak tohle je Wukong, prosím. Wukong, já se špatně vidím, to je docela dobrá kombinace s Yasuem, ale to není čemp. Já mám podle mě něco foku, já vidím Wukonga. vidíš, říkal Wukong, ale je tam Wukong? Je tam Wukong. Můžete mi jenom do chatu napsat, že tam je fakt Wukong. Já si, je to Liline, takže já si vidím je to kluk, co hraje Hecarima, takže třeba hraje i Wukonga. Kdo bude hrát Wukonga? On jako, že Hecarim točí tou věcí s tím vrtulníčkem, Wukong točí tou tyčí. Russo hraje Wukonga na midlane, já už si vzpomínám. No jako jasně, tak to je Russo. To je jakoby jasný, že tohle je Russo. To je přesně to, že Russo má asi tak 6 000 Teď mi to naskočilo, jak to tam svapli. Russo hraje Wukonga, otázka, jestli je to dobrý proti LeBlanc. Asi ano. Jak? Ona má pasivku, ty máš taky klona, že jo? Můžete se klonovat. Klonový války. Klonový války. Jak a proč? Ale by the way, víš, že Wukongova ultimátka dává menší damage než Garenovo Ečko? No, ale je to setup pro Yasuo. Je to takový setup jako Yasuo. Teoreticky nejlepší setup pro Yasuo by bylo Malphite, Orianna, Yasuo, kombo, takový ano. To Bronzodia. Ještě Amumu v jungli radši, aby si měl nějakou vysvětu, že to fakt landeš. Ale... A Miss Fortune. Ale... A Miss Fortune, to, nevím, to by byla support teda s Yasuo asi, nebo já nevím, jak by to fungovalo. Tak Yasuo může jít to pas, jo? Jo, tam počkej, kam by šel Malphite. No dobře, seme na to, pak kašleme na to. Prostě... prostě se to stalo tohle. Happened, hraje Wukong na midlane. Respektive hraje Russo, hraje Wukonga na midlane. Nebo to není Wukong? Je to Wukong, je to jsme in-game, jako je to Wukong, my jsme na turnament klientu, takže všichni mají všechno unlocknutý. Já vím, ale mohlo by se stejně stát, že jo, nějaký. Jo, že by to... Něco, nějaký drobný bug klientu, to se občas stane, ale teď to není ten případ, protože skutečně jsme ve hře a je tam opice. Ale tak necháme... A možná nejenom jedna. Necháme se... Dobře, necháme se překvapit. Já třeba jsem jakoby čekal, já nevím, čekal jsem asi úplně cokoliv, Wukong nebyla jedna z těch alternativ. Já bych čekal, já nevím, třeba Zeda, jo. Ale ne Wukonga. Ale jak jsme se dostali k Wukongovi, to nevím. Jak to bude fungovat, to nevím, ale dělám když tak tady analýzu. Ale nevím, jako, fakt já nevím, jak funguje Wukong na midlane. Já jsem nikdy neviděl nikoho to hrát. Ale dostane dřív level 2, protože má Vardu. Takže z těch 6 minut dostane dvojku a může jít level 2 all-in. Auto no, tak, to kv, jako auto může, tak. No. Teda pokud ti ta LeBlanc neodskočí, že což by asi jako měla. Hej, ale tohle prostě je zase jakoby Russo special. A uvidíme, jak bude celý ten setup. Navíc ta botlinka tedy Thresh Yasuo taky může být velice zajímavá. Ale podle mě Karzy, který taky velice rád a často hrával Yasuo, nebo často, několikrát jsem viděl hrát to solo queue, několikrát jsem viděl v německé lize, myslím, že v European Masters právě hráli Yasuo Gragas.
Takže on jakoby ten pick zná a potom bude vědět, jak proti tomu zahrát. Já si myslím, že Tristana byla piknutá čistě proti Yasuovi. A že tam jakoby bylo počítaný v draftu, že kam půjde Yasuo, tam půjde Tristana. Zase na druhou stranu Thresh je dobrý do Tristany. On jako má dvě možnosti, jak přerušit ten skok. Pravda. Jak svým Ečkem, tak svým Kvečkem, protože oproti ostatním hukům Threshovo Kvečko nebo Dead Sentence nefunguje tak, že to jenom přitahuje target, ale ono to je takový, že to stunne, přitáhne, myslím, že na, takhle na třikrát. A tím pádem prostě Tristana se jakoby odskočí, ale pak ji to vrátí zpátky. A navíc je tam Flay, což je úplně nejlepší na to, jak přerušit ten Rocket Jump. Meky získal dvojku první, hele, takže si lhal. No já jsem říkal, že získá 6 milionů, ale on získal 6. On to tady bejtí pro Leelina, ale tohle nevím, jestli může úplně víc. No hele, tohle je asi ale ten důvod, proč Russo hraje Wukonga na midlane. Au. Autoatak, tady chyběl, Leelina nestihl dát autoatak nebo kvěčko mi přišlo. Tady chybělo hrozně málo, on má tak milimetr. Fakt má milimetr, ale ten kill tam nepadl. Ale je to investice dvou flashů a igniteu. No ale bude zapušovaná midlane. Takže aspoň tady něco Make It ztratí. Teď má 5 milionů. Russo budou mít daleko lepší nákup než LeBlanc s 5 miliony. On má ten malý item, co dává mana regenu trošku. A Russo bude mít možná Dirku s 20 milionama. To bude obrovský rozdíl, který teďka vznikne na midlane mezi Wukongem a LeBlanc. Bude mít Dirku celou? Asi jo, ne? Uvidíme, dozvíme se to za 3 sekundy. Podle mě nebude. Bude mít Control Wardu. Já jsem úplně nebo si koupí zelený potion, protože Russo Ward nemusí. V žádném případě nemohl mít na Dirku. Nevím, jak jsem to počítal. No, ale vidíte ten matchup Kaylee proti Rumblovi. Tohle to je pick, který fakt má potenciál Kaylu totálně zničit. No, ale musí dostat trochu lásky od junglera. Rumble, že čím víc jakoby pointu dostane na toho Kvéčka, tím líp se mu bude takhle tradovat. Takže Necro třeba tady ty první levely jsou pro něj docela OK, ale podle mě třeba tak 4-5 a už tam ten Rumble dokáže rychle zapušovat Nenku a navíc on u toho i pušování jakoby poukuje tu killu přes ten Flamespitter. Vzhledem k tomu, že ona zase nemá tak velkou range. Takže si myslím, že Morče jakoby věděl, proč pikoval právě tady toho hrdinu. Je to jasný, prostě bude se tady snažit šikanovat Makita. Russo má hodně minimum před svojí taretou. Ale Makita má Ignite a Russo má 300 životů a no, nemá právě už žádný potík. To je klasický Russo, jak ho známe. 20 dominionů, co na tom, ale může docela brzo zemřít. No, Russo si musí dát pozor. Teoreticky on si chce koupit Yamaha, tady si mobilitky a snažit se doma po té mapě, jako je takový, jestli to bude takový ten rovnící playstyle. Co by si měl třeba s Kianou, s Talonem, to jsou takový ty klasický Russo picky, že jo? Prostě rovnující Talon, to je jeden z picků, který mu i fungoval hodně v kompetitivních zápasech, jakoby na naší scéně jsme to viděli. Taková Russova specialitka je proto to tady dvakrát banovali, srdce nehasnou. Oni moc dobře vidí tím, že Russo dokáže takhle zahrozit, že prostě jsou picky, které od něj musíš respektovat. A ten Talon je asi jeden z nich. Ale Leelina má problém, Leelina má velký problém. Lipánek ho tady našel, Leelina by chtěl někam flashnout, ale ví moc dobře, že by to Lipánek jenom follownul a tak si to Lipánek zaručí. No, ten si to tam vyloženě vytancoval, tam a zpátky, kvéčko, Ečko, takový, to vypadá hrozně pěkně. Vy jste viděli Bronkovu dramatickou vzůvku k tomuhle tomu? Já jsem si taky jako, tak ale on si tak vždycky, ona má tak pěkný animace taky, Jana. Sice je to úplně, podle mě, pik, který, jakoby, ti způsobuje trošku rakovinu, ale jako vypadá to pěkně. To se zase jako musí nechat, že to vypadá tak jako smooth, prostě, ty killy. Možná Lipánek nemusel ani flashovat, protože Leelina svůj flash neměl. Ale možná prostě better safe than sorry, že jo. Ale on má level 5 proti levelu 3 v jungli, takže jako jungle difference is real. Hele, to by byl první plát pro Karziho. 20 milionů. 20 CS. By the way. 20 CS advantage. To je hodně. S tím by chtěl Zeusák s Adam s ním něco udělat. Na druhou stranu to jsou ty první levely milíčka, klasicky. Hlavně Karzy se teďka podle mě půjde do báze, on bude mít BF-ko. 100% s těma CS-kama. Jo. A možná jsem zvědavý, jestli Rufus třeba skoupí boty, pokusí se nějak víc roamovat po té mapě. Nakonec asi možná ani na ty mobilitky neměl, tak koupil Targon a základní botu, ale jako kdybych čekal, jako že Rufus zase zkusí nějaký ten roamík. Možná Ninja Tabby by mohly být varianta, protože hraje proti hodně auto a tak založeným hrdinům. Jako Ninja Tab by určitě by tady byly v pohodě, toho crowd controlu, že bys potřeba Merkurky tam zase tolik není. Většinou to jsou nokapy,
nebo knockbacky, tam je ti to úplně k ničemu. Takže Ninja Tabi, co se týče tankování, tady je určitě dobrá volba. No a jak říkám, Rufus vyráží na midlane, tady Mekid se snaží jakoby nabejtit Rusa nějak, aby skočil dopředu. No to bylo ale super signální trade, ale... obrovskou waveu před Taritou, takže on jako nějak daleko nepůjde. Navíc Rusa nakonec měl ten témat, on jel přímo tu Lethalitu. Prostě. Jo, to jsem trochu čekal, ale na druhou stranu i Tiamat by byl pochopitelný. Tady je Death Sentence, to bylo do prediktu, ale trochu zvláštního Mekid tady začíná svým chainem. On má ještě hodně cooldownu na to, aby měl trochu mobility navíc. A to je hodně poškození. Je toho najednou teamfight, tady je ultimátko od Wukonga, ale i od Kiany a to dává hodně poškození. Supreme Display of Talent, jeden kill jde pro Trashy, další, ale pro LeBlanc. Doufám si tvrdit, že srdce nehasnou tady trochu úspěšnější. Trefená zeď. No, tenhle ten Dredgele nenašel no. Úplně svůj target. A jak Necromartin. Je ten hitbox tak velký, tak se ti občas právě takhle stane, jo. Že to házíš jakoby okolo zdi, ale ten hitbox je tak široký, že trefíš tu zeď. To teďka Rufus úplně nechtěl, byl tam potom je takový ten pixelík, že se dala trefit. Dal se tam trefit, protože to byl Leeline, který tam utíkal. A možná by tam ještě získali jeden kill navíc. Ale... Škoda, že to získal Zeusák, ten kill. Ono to na druhou stranu bylo kontrolované, protože Lipánek tam odflashoval nebo se oddešoval pryč a vlastně dotíkal na Ignite od Zeusáka. Tam to bylo jasné, že ten kill nemůže získat nikdo jiný, ale i tak srdce nejasnou podle mě tady úspěšnější. Navíc LeBlanc je jedna z win condition týmu srdce nejasnou, který opět mají takový team comp, že Rumble a LeBlanc vyrády získali východu pro sebe. Celou dobu lenil 1v2 a jedem se na polovně životu, potom se vrátil z báze, takže... My jsme teda neviděli, co se stalo na té vlastně no. Tam byl 1v1, Zusak, já se omlouvám, Zusak byl taky v té jungle, ale je vidět, že prostě Yasuo jakoby nemůže úplně lenit 1v1, protože Karzy ti legit může skočit na hlavu a je fakt jako schopný tě přetradovat. Zvlášť, když ještě třeba Yasuo neměl level 6 a jestli Karzy hitnul 6 první, což taky hitnul, protože použil ultimátku právě v tom tradu, že jeho ultimátka byla použitá, což byl úplně mimo záběr kamery, ale... Sorry, že ti do toho skáču, ale no. Oni mají to Kiana Rumble combo. Teď mi to úplně došlo. To je úplně brutální to je vlastně AOV teamfight kombinace. Nový Jarvan Rumble akorát to fungují, protože to máš ještě stun, když někoho vidíš na zvuk. Je to brutální. To je vlastně Kiana, když najde víc lidí u zdi, tak s tím Rumblem jim dají IKáčko. A ještě do toho mají Natus, který taky nějaký crowd control tam dokáže přidat. Nějaký follow-up, nebo i sám engage, jo. Podle mě Nautilus opravdu je momentálně velice silný pick, byť samozřejmě víme, že netka na tom life patchi 9.22 už dostal nějaký nerf na ultimátku, na to poškození její. Takže zase ten Olin už není tak silný, ale stejně je to pick, který se velice často hodí téměř do všech kompozicí. No, Lipánek tady musí utíkat zpátky, okamžitě dostává Last Breath a jeden si bere pro sebe kill. Tohle to Lipánek trošku přehnal. Pogridil tady pro tu Vardu, nevěděl, kde je Leeline, ten ho parádně našel. A navíc ten kill šel pro Edemse, což je velice dobrá zpráva. Přece jenom Yasuo tam má setup Gragase, Wukonga, Thrashe, takže je potřeba, aby pak potom se zaultí měl nějaký damage. Russo tady cítil nějaký all-in, asi Mekid použil všechny cooldowny a Russo tam cítil, že může dát ultimátku. Byť teda neměl Ignite připravený, ale jestli s Electrocutem to účko stačí, to byla asi ta myšlenka. Ale Mekid na druhou stranu vidíme, že to respektuje a že ví, jaký damage je schopný Wukong vyprodukovat a tak to prostě flashnul. Hlavně ví, že jeho jungler byl mrtvý a že klidně tam může být Gragas okolo midu, což také je. Ten tam teďka bere Raptory. Zeusák teďka dostal docela slušný kotel. Byl lanterna na poslední chvíli, já si myslím, že by teda stejně nezemřel, ale jako bylo to blízko. No Rufus ani nedával Ignite ani ultimátku, asi nečekal, že to bude až tolik poškození, co tam Karzy dokázal vyprodukovat. Chybilo málo, kdyby tam padlo Ignite a účko, tak to bude kill. No určitě. Ale Zeusák by měl zvážit velice brzký nákup. On má mobilitky, nebo teď se je koupil, nejsem si jistý, takže tak či tak prostě se vrátí hodně rychle zpátky na tu linku. A jdem si v pohodě po farmě jednu vivu po Taretou. A zatím Team Ruce dokáže relativně držet, je to polovina 11. minuty, 18 goldů rozdíl. Co dá zatím sympatický výkon, navíc na to play, víme, že Necro hraje pick, který výborně skaluje. Rusův pocket pick v podobě Wukonga také nefunguje vůbec špatně, on umřel jednou tam v tom fightu, kde se vlastně dokázal tradenout. Takže si myslím, že zatím Team Root jako může být relativně spokojený. Jak se ten zápas vyvíjí a jako teamfightu teoreticky oni fakt jako mají bombo kombo. No a i to Mekid zahrá pěkně. Dokázal dodžnout vlastně ten skok dopředu a pak trefil chain. No to je důležitý. Wukong přece jenom je takový naklikávací hrdina a dodžnout nějaký jeho spell. Není úplně jednoduchý, ale třeba teď je to volba, to je ale trefený chain jenom do kopie. No ale Russo ztrácí hodně životů, zase budou muset pospíchat zpátky do báze. Není to pro ně úplně příjemný. Že on vždycky, když jde prostě pro tu farmu, tak dostane nějaký ten freebook a není s tím schopný vůbec nic udělat.
A místo vypadá, že toho srdce nejasnou využijí. Vidí, že prostě Russo šel do báze, okamžitě začne Drake a ten Drake padne hrozně rychle. Čili Karzy už má BF Sword, Pickaxe, Azeal. Lipánek má dostatečný damage od těch monster. A ono upřímně na Nauturus jeden z těch supportů, který když zapne to W, tak on dá jakoby taky dost bonusovýho damage. A i celkově jakoby ty jeho base AD není vůbec malý. Je to jeden z těch supportů, který má jako solidní base staty. Tak, pokus o získání první věže zápasu, srdce nehasnou s dominancí na bottom lane. Ještě je tady dokonce i Lipánek, který jenom pojistí a možná zkusí divenout Adamse se Zeusákem, i když ta vlna už je zničená, takže ten poslední plát ještě musí nějakou chvíli počkat, než tam Karzy s Rufusem dojdou, ale já si myslím, že teď už je to jasný, že tady prostě padnou first break goldy, ještě windwall, ale tam myslím, že Karzy jenom stoupne o kousek vedle. Double chain na Rusa, Liliane ale poblíž, já si nemyslím, že tady make it může, i když je tam ten Ignite, Russo dotíká, make it, získává kill v 1v2 situaci. Pěkně to make it zahrál přes ty chainy a to je přesně tak, to se hrát jeden chain za druhým, nevím jestli, jako tam Russo využil toho klona, jestli ho nestih využít, že prostě dostal ty dva chainy po sobě, ale teď se nechal podchytit, make it to zahrál fakt parádně, přesně si upočítal i ten damage s Ignitem, s Corrupting Potion, všechno mu to tam vyšlo na jedničku. Pozor, Adam se teďka pouští hodně agresivně. No, okamžitě dostává účko, Karzy skáče pro to, aby tam nehitoval do windwally. Adam se ještě pouští dopředu na Rufuse, tam ale není poškození, no a Karzy získává kill. Karzy získá turetu, díky tomu si skočí dopředu. Tady myslím, že není flay pro Zeusáka, tak si Karzy jenom naflashuje. Ta bombička tam padne a poslední basic attack. Bude range? Nebude range. W už použil. No on, když dostekoval tu bombu, tak by se měl znova resetnout, když ta bomba vybuchla. To je pravda. Já se zdivím, že teďka Karzy asi se bál, možná tam běží Rusa, nechtěl tam nechat nějaký no, shadow. No, nebo že Zeusák mu dá flay, zruší mu skok a pak ho hukne. Jo, jako což Zeusák jako byl fakt na auto, tak ten by zafoukal trošku vítr. Ale tak tady to hodně agresivně zahrál Karzy s Rufusem, nakonec to vychází. Teď si myslím, že Rufus měl na mále, co se životu týče. A tady ještě jeden záběr, jedna akce, mimo záběr kamery. Ale myslím, že všichni tuší, co se tady stalo. No. Tak jako nevím, jestli potřeba k tomu něco dodat. Dovolil si hrát proti Kianě. Prostě Kiana je fakt jako silný taky pick. Není to úplně Pantone level, co si kompetitivní hraní týče, ale je vidět, že vzhledem k tomu, že to funguje solo, tak je to mnohem blížší našim hráčům. Necro tady bude trošku v problémech, a když myslím trošku, tak to myslím tak, že prostě mrtvý. Proč dal ty stopočky? Ale tak to je taková ta posmrtná křeč. Chtěl koupit čas, ale nikdo nebyl poblíž. No ale koupit čas na co? Zeusák mohl naportit a hodit mu lanternu. A já tak prostě chtěl koupit čas, ale nebyl nikdo poblíž. Jasný, já to chápu, nevíš, zkusíš všechno. A hlavně byl sebraný, jakoby botlane tady bylo jasný, že ten Linsup tohle úplně defaultní makro, který ti udělá 9 z 10 týmů v kompetitivních zápasech, ještě navíc, když tam je připravený Herald, byl sebraný Drake, takže Necro měl tušit, že tady bude soupeřící botlane. A to je soupeřící botlane, která je na tom velice dobře, protože získala hodně plátů. Je tam zatím sice jenom jeden kill pro Karzy, ale už má Infinity Edge a má i Zeal. No, a to už je dost na to, aby Tristana štípala. A aby Tristana hlavně byla ahead proti Yasuovi, který má v uvozovkách jenom Phantom Dancer. Byť je to slušný první item, tak Tristana je na tom prostě o něco málo líp. No teď to Karzy může dokázat a vůbec se nebojí hrát agro. Ví, že má za zády Rufuse, ví, že má za zády Lipánka. Ví, že tady není žádná vize. Nepřátelského týmu, byť teda samozřejmě tam je Varda, ale ta je zrušená díky kontrolce. A teď třeba půjdou dive, anebo Karzy prostě zničí věž. Čekám na to windwall. No, neviděli zničit tady, tam pak půjdou dive. Čeká, tady je dokonce exhaust použitý na Lipánka. A jak říkáš, ten kol je zničit věž, jít do diveu, Rufus teda umírá, no ale tady je to účko od Kiany. Tady skáče dopředu Karzy, ten teda dostává pozdru, to byl dost dobrý Karzy, sice tam stojí v equalizeru. A to je totiž jeho vlastní equalizer, takže dává další killy, to jsou 3 killy pro srdce nejasnou, no a Karzy to nakonec přežil. Karzy, já jsem se lekl, to bylo hodně close. Že tam je v tom účku, ale pak vlastně jsem se uvědomil, že to je Rumble, kterého hraje Morče. A tím pádem... No, Morče investoval svůj teleport, zase Rufus se ten dive stál život, protože se tam nechal trefit do toho Chain CC a prostě umřel, ani by chtěl použít ultimátku nebo použít svůj Ignite. Ale jeho tým opět jakoby z té akce vyjde lépe. Navýší ten godový lead už na 6600. A podle mě teďka klidně srdce nehasnou, můžou zkusit takový ten play, že nebudou spěchat na toho Heralda, seberou si druhého Ocean Drakea a pak Heralda seberou na poslední chvíli, aby ho jakoby mohli využít na push klidně nějakého inhibitoru. Což je jedna z možností, když prostě nesebereš Heralda na pláty, tak se ho můžeš nechat třeba do té 18.30+,
aby se pak měl co nejdíl a někdy se ti povede i sebrat na Shora, ještě do toho mít Heralda ready. A to se pak pushuje jedna báseň. No, Rufus opravdu šel pro ty ninja, aby staví tam hodně armoru, takže on prostě by dělal frontline pro svůj tým. Možná Zeeks asi jako první item by se dal koupit vzhledem k tomu, že jeho Marksman je na tom velice dobře. Nebo půjde čistě prostě pro ty defenzivní staty jenom pro sebe. Ale tak či tak srdce nejasnou se budou tlačit dál. Do soupeřící báze turetu po turetě. To je síla Tristany, prostě to získávání taret. No nejenom v tom. A když se Karzy ani nemusí bát o to, že dostane hook, tak je to o tolik jednodušší. Tohle to je rychlý pick, který získává Rufus společně s Nakitem. Karzy si tam jen tak nakomítnul perfektní dredgeline. Tady bude mrtvý Zeusák, ještě Ruso. Tady dostala nějaký all-in od Morčel. Zeusák přerušil. Karzy si hlídá pozici proti Rusovi. Tady je další kill, který bere LeBlanc. To ani nejsem překvapený, ale viděli jsme, že Ruso tam zvonil Karzyho, což ale vůbec nevadí Nakitovi, který má damage požehnaně i bez Tristány. Lipánek bere Drakea, jenom Necrom má si ultimátku. Au, další kill, Liline zmizel, tady je kombo, na které jsme asi čekali, tohle to je Wukong společně s Kaylou, ale k čemu mu to je, oni sice zabili Karzyho, zabili Matyáše, tady ještě stun, který přidá Lipánek, ten mezi tím, jak si správně říkal, vzal Draka a ještě pomohl svému týmu získat další kill. 3 killy pro srdce nehasnou, nevím, jestli tam umřeli Zeusák, on teďka běží z báze, takže asi ano, tím pádem padá další věž. Není tady moc minionů, ale srdce nejasnou jsou tady ve čtyřech, ještě trefená jedna harpuna na Edemse, ten má okamžitě půlku životů, protože Morče už má Liandry. Má i Sorcerer's boty, ten má taky spoustu poškození, teď je Rumble v jednom z jeho nejsilnějších momentů. No ale srdce nejasnou opět získávají taky maximum. Make it má 7-0, Morče má 3-0, není to prostě všechno, jenom o to hrá okolo Karzy, Karzy. Jenom také velice dobře, ale má 7 asistencí a prostě jeho solinky mají ty killy a i tak se to tlačí všechno dopředu. 10 000 goldů rozdíl je hrozně moc. A teď potom přichází ten moment, kdyby ještě chtěli sebrat toho Heralda. Na posledních killy, když je tam připravený, po tady tom resetu, po tady tom buy, prostě téměř všichni mají alespoň 2 itemy, nebo 1,5 itemu a druhý téměř dokončený. Make it 10 sticků na Dark Sealu. I control wardy tam jsou nakupené od hráčů, srdce nehasnou, takže oni úplně v pohodě se říká, můžou vytvořit prostě tu unikátní vizi v dobru okolo Barona Ashura. Vysunout normální wardy do soupeřící jungle a klidně jakoby pushovat dál pro tier 2 tarety, nemusí nutně ani startovat toho Barona Ashura. Vidíme, jestli tady půjdou pro toho Heralda. Jako já nevidím důvod, proč ho nevzít teďka, prostě stojím opravdu s tím Heraldem. Necro neměl ultimátku a potkal Makita, takže ten už má 8-0 a tam prostě 8-0 LeBlanc, já nevím, co víc k tomu dodat. Koupíme ťa, je? To je otázka, kterou já prostě není pokládám. Šance, jak to outplnout, není šance, jak to přežít. No a teď vlastně taky LeBlanc je v jednom z nejsilnějších momentů. To je přesně ten čas, kdy má Rumble spoustu Magic Penetrace a Liandry, kdy má LeBlanc spoustu Magic Penetrace a Lutens Echo, což jsou totálně core itemy. Teďka bych fakt nechtěl hrát proti téhle LeBlanc a tomuhle Rumblovi. Necro vidí, že vidí, ale tady není co řešit. Pozor, make it na milimetru životu, ale tak prostě srdce nejasnou ten goldový rozdíl. No jo. Je úplně abnormální, tohle je monstrózní rozdíl na goldy a škoda pro Rusa, on tam asi se snažil najít nějaký all-in na make it a my jsme to neviděli, ale tomu zbyl milimetr. Takže ani ten shutdown, ten byl hodně tučný. Ale shutdown. Tady shutdown padá na Rumblovi. Víš, my jsme u těch shutdownů. Morče tady asi byl high play. No otázka je, co Karzy, skočí tam jedna V3? Skočí tam jedna V3? Jako jsme zvyklí s EU Masters. Dočne jeden spell, dočne druhý spell, skočí tam jedna V3, okamžitě, když to je zpátky, je tady Windwall, přesto nemůže moc dávat damage do Adamse, ten okamžitě, jak Windwall mizí, tak se stahuje, dostal pár autoataků, Necromartin na sobě má účko, tíká na něm ale bomba, tenhle spell nebyl trefený, nebyl respektive range od Lipánka, stejně je to ale spousta hráčů týmu Brood vyšikanovných zpátky po těch vlastní turetu, tady už tohle rozbíhá Liline se zapnutým Predátorem, chce najít nějaký engage, problém je, že Zeusák se teďka nechal trefit, okamžitě dostává stun, spoustu CC, Liline tam má hodně málo životu, s tím si úplně v pohodě porazí Karzy, ten tak dostal reset, může skočit dopředu. Je Dredgeline, byla zablokovaná další Windwall v tomhletom fightu, ale je tam stále ten Herald, vidíte, že srdce nehasnou, tady mají velkou advantage, že bychom měli tancujícího Heralda, A oni se ho ještě zatím šetří, oni to prostě pušnou na tu sílu, seberou si ten první inhibitor, už tam je připravený Baron Ashura, ale teď asi bude následovat reset. No je docela dobrý hook, ale není žádný full up. Byť by tady Russo třeba chtěl dát půčko, nemá na něj cooldown. A tak se srdce nejasnou stáhnou zpět, pořád mají toho Heralda, jak říkáš. Ještě je tam hodně cooldownu pro Lipánka. Takže on si může počkat třeba na nějaký finální push, nebo získat díky němu další inhibitor. No,
Polovina cooldownu. Pozor, odchycený make it. Odchycený make it, ale ne, nemazaný. Odchycený, protože make it se ještě vrací, aby dočil ten barrel. To bylo perfektní od make ita. A díky Karzimu a jeho poškození získávají další kill. No a Zeusák je odchycený. Čekám nějaké to CC, to přichází teď, trefený hook. A okamžitě last breath, takže Lipánek tady umře, to je další shutdown pro tým Brut, ale nemyslím si, že to je naděje na vítězství v tomhle zápase, protože pořád mají otevřený inhibitor, pořád padly další dva killy. Umírá ten herald a já si myslím, že prostě srdce nejasného půjdu buy, tady by to bylo hodně, jelo se to snažit pushovat ve třech přes midlane. Není potřeba to úplně riskovat, za 40 vteřin tam bude Mountain Drake, takže podle mě nákup, sebrat Mountain Drakea, sebrat klidně toho Barona Ashora. Koupit si kapku na Kianu. Na Kianu. Protože se nechal trefit tisíčkem a prostě dostal ikáčko. To je ono. Ne, takže dva longswordy. Asi lepší. Jo, jak on to koupil, jakože se nechal rozchytit. Já to chápu, asi úplně jako nebezmutnej v tajtom zápase, protože prostě celý tým srdce nejasnou hraje fakt parádně. A potvrzí svoje kvality. No nějaký ty odchyty tam byly, co si budem? Minimálně ty individuální. A pro mě je i důležitá zpráva, že Makitovi se opravdu daří. Protože jo, pokud se bavíme o tom střetu se sebou, který bude následovat vlastně v té další BO3, tak jako kvalita Karzil společně s Rufusem, případně ještě kdyby to byl Denik, je jednoznačná, jako to je obrovská. Ale třeba pro mě Makit velký otazník, jak bude hrát, a zatím převádí dobré výkony. Karzy jde dopředu, tam auto atakuje Zeusáka, dostává ale hook, ne že by to ovšem vadilo. Tohle bylo hodně easy. On je engager. Jo, jako jo. Může být rád, že Adams nebyl v range, protože jak by ho zaútil ten Yasuo a možná by to byl shutdown. Vem si, že on v celém EU Masters hrál tak, že hrál záju a hrál frontline pro svůj tým, že jo. A vždycky naběhl dopředu, dostal nějaký spell, oni to hráli myslím, že i s Lulu nebo s nějakými takovými hrdinama. Vždycky tam běžel a někomu dal skoro IKáčko a pak se stáhnul zpátky. A když na něj hodili spell, tak ho buď dožnul, anebo když už na něj fakt letěl, tak dal účko. A všechno bylo v pohodě, a Karzy tam takhle běhali na V5. Takhle se snaží hrát Marksmeni na Eastu. Jo. Teda to nevychází, tady to dobrý je pěkný equalizer. Dobrý equalizer, to je grillování. Mm-hmm. Pořádná grillovačka, ještě tam dopředu skočil make it. Double kill jde pro Rambla, tohle je pak grillovačka, za kterou by se nemusela stydět lecterá cateringová firma. K tomu padne jako bonus Baron Nashor. Přičtou teďka ještě pár životů, ale nebyl tam, kdo by to mohl vyžrat. Já si to myslím taky, make it už tam cítí vítězství 2-0 v sérii, poměrně rychle, 24. minuta nám bude právě teď končit. A srdce nehasnou společně s Morčetem, který je tady vede na cestě za zničením Nexusu. Pravděpodobně vyzvítězí v téhleté sérii. A to jednoznačně poměrem 2-0. No a tady ten zápas byl mnohem rychleji vysnowballovaný. Byť ten začátek zase byl docela vyrovnaný, ale pak tam přišly takové ty první rotace. Na laning fázi hráči tým obruci se ztráceli, co se na formu týče, ale nebo tak špatné, ale jakmile přišly ty rotace. A taková ta týmová souhra, tak tam prostě srdce nehasnou ukázali jasnou převahu. Morče tady naložil soupeřícím hráčům ještě na cestu společně s Karzem a s Rufusem. No jo, ještě se tady samozřejmě dajmnou Lilajna, vykoupou ho v té fontáně. A tohle je tedy konec tady té série Srdce nehasnou. Vítězí poměru 2-0. Krátký potlesk pro Srdce nehasnou. Já si myslím, že tohle to byla taková ochutnávka a že to pravý ještě čeká. Přijde křest ohněm, to bude hned ta další série, kde Srdce nehasnou budou hrát proti Esubě. A to bude možná taky po odhalení, jak na tom oba dva týmy jsou, co se týká formy. Já jsem se bavil s Tomášem, s koučem Esuby před vlastně úplně na začátku, dneska ráno, jak přijel. A říkal, že je to hratelný, že jakoby mají docela dobrý matchupy, až samozřejmě na Karziho, že tam jako je to trošičku problém. Takže bychom teda chtěli Syrinoxovi nějak ukřivdit, ale no jasně, ale Syrinox určitě se shodne má sem tom, že to byl upgrade, jednoznačně, pro Esubu. Já bych jakoby nezabíhal tak rychle, já si myslím, že Piok je kvalitní marksman, spíš měl takový ty problémy, určitě, že s Vaskerem jim to tak nefungovalo. A měl problémy s tím zahrát prostě v důležitých zápasech a na těch offlinech. Že to se mu úplně nedařilo zahrát takové výkony, jaké třeba on předvádí solo queue, protože to je hráč, který má dva accounty v Challengeru na Vestu, prostě solo queue dlouhodobě Piok, ale nebyl schopný prostě v té sestavě SOB se projevit tak, jak by od něj asi očekával Tomáš a zbytek týmu. Takže to bylo od nás i vlastně takové nakousnutí, co se bude dít v té další sérii. Takže teďka počkáme, až se hráči vymění na stage, bude to asi nějakou tu chvilku trvat, takže pro vás možná i taky krátká pauza ve sledování. No a potom asi to nejdůležitější z dnešního dne, Esuba proti Srdce nehasnou. Na viděnou.